vítejte u dalšího dílu nového magazínu stanice O2 TV Sport s názvem Ice Time. Dnes se opět podíváme do extraligového zákulisí, kde rozebereme bojovou muziku plzeňských indiánů, podíváme se na mimohokejové aktivity pražské Sparty a netradičním způsobem vám ve spolupráci se serverem eSport.cz představíme našeho nového experta, jímž je Jiří Tlustý. Užijte si s námi následující půl hodinku. Moravský Třebový, kde byl zároveň fotbalový stadion i hokejový, byl to tak rozdělený na půl. A nejdřív jsem teda hrál fotbal a potom jsem tak začal bruslit a s židličkou. Začal jsem jako hráč a po třech zápasech toho mini hokeje jsem říkal, že bych chtěl být golman. Ten vzor vždycky měním podle toho, komu se daří tak nějak nejvíc. Já nemám nějak jediný vzor. Já myslím, že mi to hodně pomohlo. Navíc já jsem se chtěl dostat do NHL, takže pro mě v tu dobu ta cesta vedla přes tu kanadskou a juniorku. To bude ten první zápas, kdy Mike Smith dostal do hlavy a musel se podrobit testu na otřes mozku. Takže jsem tam musel skočit a vyšlo to. Ti kluci tady jsou trošku, mají na to víc času a snaží se hrát takový bago. Není to tak do brány, není takový tlak do brány jako tam. Pro mě to bylo takový i vysvobození, protože já jsem prostě na ten podzim tam nechytal. Byl jsem na střídce, pak jsem přešel sem, vyhrávali jsme a playoff teda odchytal Marek Čiliak, ale já jsem si to nesmírně užil. Samozřejmě ty nejvyšší, jinak by to asi nešlo, no. To by se tady hrálo o nic. Kometa. Detroit. Shane Doan. Jdu na led levou nohou. Usain Bolt. Svíčková. R&B. Armageddon. Ne, něco rychlého, no. Jiný auto. Lamborghini. Pistol. Giuseppe Verdi a jeho Aida je pro plzeňské fanoušky synonymum gólu. Vždy, když se rozezní Home Monitoring arénu, je provázena hromovým křikem. Gólový song máme od 70. let, možná kvůli tomu, že to je triumfální pochod a přece jenom vždycky, když střelíte branku, tak je to takový ten malý triumf. Aida hraje pro všechny. Jakubu Kindlovi se ale líbí myšlenka, že by měl každý hráč vlastní gólový song. Co dobrý nápad, to se možná mohli udělat, že každý hráč vlastně co dá góla. Jsem se sešel v cizině, že si mohl vybrat jakýkoliv song, když dá góla, takže to určitě nahodím v kabině a myslím, že to stojí za to. Kindl se v kabině stará o výběr hudby. Muzika se liší podle tréninkových a zápasových dní. Celkově ale plzeňáci poslouchají převážně rádio. Když máme trénink, tak normálně posloucháme rádio a samozřejmě před tím zápasem podle nálady vždycky tam pustíme nějakou stanici a vlastně hrajeme to do té doby, než jdeme na rozbuslení. Pro každé mužstvo je klíčová píseň, která zazní před tím, než hráči opustí šatnu a zamíří na led. V
Teďka posloucháme od těžkého Pokondra a je to Jarda Jágr písnička, no, která nás vždycky nakopne a zatím nám to jde, no, takže nebudeme nic změnit. Že má nějaký každý svůj rituál, ale myslím si, že zatím klukům se to líbí, občas se je zaspíváme, takže dobrá nálada musí být. Při nástupu na led se celá hala dostává do varu. Na plochu vyjíždí indiáni a halou zní kultovní soundtrack z filmu Poslední Mohikán. Já to beru, takže to je hlavně důležité o té synergii mezi fanoušky a hráči, protože už od 70. let, tak po zdravici hráčů, tak hrajeme tu titulní hudbu z filmu Most přes řeku Kwai a vlastně když hráči vstupují přímo na led, tak hraje Poslední Mohikán a tady to bylo domluveno, tohle už máme také přes 10 let a bylo to vždycky ve spolupráci s hráči a hlavně tedy s fanoušky. Před startem každého domácího zápasu nesmí chybět ani tradiční fanouškovská hymna. No a když se vyhraje, arénou zní populární hudba, v kabině pak frčí české hity. Kluci v kabině tak pokračují v nastoleném trendu a řekla bych, že tam zazní ty české pecky, když jdete okolo, tak slyšíte Trezor od Karla Gotta a takové ty Helenky Vondráčkové a podobně, ale tady na stadionu tak pokračujeme trošku s modernější muzikou. V roce 2006 byl ze 13. místa draftován javorovými listy. V kanadsko-americké NHL strávil 9 sezon v Torontu, Carolině, Winnipegu a New Jersey. Na kontě má 446 zápasů a zaznamenal v nich 89 přesných tref. Další gol už ale kvůli těžkému zranění zápěstí nepřidá. Teď Jiřího Tlustého čeká nová role. Jako hokejový expert se představí na obrazovkách O2 TV Sport. Jak se těšíš na tu spolupráci s Kubou Korejsem, Romanem Málkem, Petrem Tonem? Tak to nějaká znám tady z Kladna, nebo vídali jsme se, trénovali jsme spolu párkrát a Kubu Korejse jsem potkal, nebo měli jsme dřív stejného agenta, takže jsem ho potkal už dřív. Nechce se známe, Romana Málka jsem znal akorát z ledu a bude to určitě zajímavý a hlavně zatím to vypadá jako fajn parta lidí a je u toho zatím dost srandy, takže na to se právě těším. Jaký jsou ohlasy okolí, co třeba Ondra Pavlac, protože ty jsi mi říkal, že tam se na to speciálně těší. Jo, ten se určitě těší na to, až udělám nějaký chyby a bude se mi moc vysmívat, takže samozřejmě se těší. Ohlasy, jako říkám, do té tiskovky to nikdo moc nevěděl, věděl to on a rodiče a pár kamarádů. Pár lidí si z toho dělá srandu, že jsem expert, takže včera jsem byl na ledě a samozřejmě jsme se tam hádali o nějaký gól. A už jako narážky, že jo, no, pan expert to zná, to ví nejlíp, takže určitě to bude, jako, bude to zábava a určitě to bude spojený s nějakýma posměškama, ale to k tomu patří, si myslím. Budeš tvrdý? Nevím, jestli úplně tvrdý. Samozřejmě mě je to jednodušší, že jo, člověk, když to vidí ten hokej živě, tak ani nestačí postřehnout, kolik se tam stane věcí, špatných věcí, dobrých věcí. Ale pak u té televize si to každý může zastavit, nebo ty komentátoři, experti si můžou zastavit a pak je to viditelný. Ale já se budu snažit prostě být pozitivní a vím, že to není jednoduchý se rozhodnout ve vteřinách na ledě a to si myslím, že bude hrát tu roli u toho, že já se budu snažit být pozitivní a těm klukům fandit a snažit se jim jako, nebo rozebrat tu situaci pro diváka, ale nebejt nikdy negativní. Kdy tě diváci poprvé uvidí? První zápas mám domluvený na 10.10. Zlín Pardubice, takže mám ještě dost času se na to nějak připravit, jak psychicky, tak i nějakýma přípravama, takže těším se na to. Co mluvení, trénuješ to před zrcadlem doma? Já bych chtěl říct, že ano, ale já musím říct, že ne, takže vyzkoušíme to při prvním vlastně utkání a uvidíme, jestli na tom budu muset zapracovat nebo ne.
A tak jsme se rozhodli ověřit, jak je na tom čerstvý hokejový expert se známými českými jazykolami. Strč prs skrz krk. Zčeš si vlasy z čela a osuš si sošosy. Takže znova. Češ si vlasy z čela a osuš si sošosy. No a vidíš to, tyhle, jsme zase ztraceny. 333 stříbrných stříkaček stříkal přes 333 stříbrných střech. Náš táta má neolemovanou čepici. Olemujeleme. Náš táta má neolemovanou čepici. Olemujeme-li mu jí. Nebo neolemujeme-li mu jí. Kmotře Petře, nepřepepřete mi toho vepře. Jak mi kmotře Petře toho vepře přepepříte, tak si toho Kmotře Petře, Kmotře Petře, nepepřete mi toho Tyjo, no tak hele. Kmotře Petře, tak hele. Do toho jsem se tak slušně zamotal. Kmotře Petře, nepřepepřete mi toho vepře, jak mi kmotře Petře toho vepře přepepříte, tak si toho přepepřeného vepře sami sníte. Jirko, já myslím, že tě do televize můžeme pustit. Diváci se na tebe můžou těšit v říjnu, je to tak? Tak jako v říjnu se můžou těšit, doufám, teda, že neudělám ostru. Děkuji za puštění do televize, ale bude to určitě náročné. Takže s tebou v říjnu a se mnou zase za týden. Čau. Mějte se. Náš táta má neomluvnou čepici. Ne. Neolemovanou. Ty králo, vidíš to. Už jsme tady. Tak tenhle ten poslední bych vyškrt asi možná, ne? Náš táta má neolemovanou čepici. Náš táta má neolemovanou čepici. Olemujeme-li mu jí, nebo tak jako na tenhle. Vím, že jste si ho dali jako poslední, ale já bych asi možná jako... V dnešním vydání magazínu Ice Time na vás ještě po pauze čeká rozbor mimo hokejových aktivit klubu Sparta Praha a také tradiční rubriky Social Feed a Top 5 momenty uplynulého týdne od eSport.cz. HC Sparta Praha. V českém hokeji nenajdete organizaci, která by se významnějším způsobem věnovala mimohokejovým aktivitám. Dlouhodobé charitativní a marketingové projekty a péče o partnery a fanoušky, to jsou klíčové součásti fungování klubu, který se v roce 2015 přesunul pro svá domácí utkání do moderní O2 arény. Hokejová Sparta byla založena v roce 1903 a po celou dobu své existence má díky působení v hlavním městě i díky dlouholetému budování vlastní tradice výsadu být velmi sledovaným klubem. To jí dává příležitost nebýt čistě jen sportovním subjektem, ale i společenským fenoménem. Toto zvláštní postavení přináší odpovědnost, kterou na Spartě rádi přijímají. Aktuální sezóna je na Spartě věnována mimo jiné výročí 115 let existence a samozřejmě s tím spojenému projektu Klub Legend. V letošním roce bude speciální to, že jsme výročí věnovali ne jeden zápas jako v minulosti, ale celkem 6 zápasů, které odehraje Sparta proti tradičním soupeřům. Tyto zápasy odehrají Spartané ve speciálních výročních drezech a celkem v kompletní výstroji, takže jsme vytvořili pro letošní sezónu třetí sadu drezů. Základními myšlenkami spartianské aktivity mimo mantinely jsou dlouhodobost a tradice. Řada projektů funguje jako podpora ticketingu a fanouškovství, jiné mají funkci ryze charitativní a další zase připomínají bohatou historii klubu. Projekt Spartianská krev na podporu dárcovství krve a kostní dřeně patří k nejstarším. Letos se koná již po 12. My jsme se rozhodli v letošní sezóně ho rozšířit nejen z pohledu toho, že bude celorepublikový, ale především jsme se dohodli s ostatními kluby Sparty, jako je fotbal, florbal a další sportovní odvětví, kteří se zapojí, protože spartianskou krev nemají jenom hokejisti a proto budeme dále rozšiřovat tento projekt, aby se do něj zapojilo co nejvíce lidí, kteří budou chtít darovat krev a budou darovat nejen v listopadu, což je měsíc spartianské krve. Jubilejní 10. ročník oslaví v průběhu aktuální sezóny projekt Sparta vzdává hold, který je momentálně nejvýznamnější akcí svého druhu v Evropě. Sparta věnuje každý rok 2 utkání na přelomu ledna a února všem záchranářům, hasičům, policistům a vojákům.
Charitativní a společenská odpovědnost není pro Spartu jen prázdným termínem, nýbrž se promítá i do konkrétních činů. Klub každým rokem zasílá v rámci projektu Sparta vzdává hold vybranou částku nadaci policistů a hasičů a vojenskému fondu Solidarity. V rámci 9. ročníku to bylo v minulé sezóně 160 tisíc korun. Speciální prostor v zápasovém programu Sparty v O2 aréně mají duely věnované projektu Vyrůstej se Spartou. Díky nim získává klub nové fanoušky v řadách těch nejmenších hokejových nadšenců. Rodinám s dětmi jsou nově věnovány všechny nedělní zápasy. A zvláštností, kromě toho, že na každém nedělním utkání bude velký předzápasový program, tak určitě, co je zajímavé pro všechny fanoušky, tak je, že jsme sjednotili pro celou sezónu časy začátku všech utkání, kdy všechny nedělní zápasy začínají ve 3 hodiny. Na oblíbené rodinné zápasy navazují dva projekty, které mají rovněž na pomoci zvyšování fanouškovské základny. Jako je Sparta středním školám, Sparta pražským firmám, budou pokračovat i v letošní sezóně. Těmto kampaní jsme se rozhodli věnovat více zápasů, kdy pro oba projekty to bude celkem 7 zápasů a věřím, že se vám podaří přilákat na stadion co nejvíce zástupců středních škol i zástupců pražských firm. Řada dlouhodobých spartianských projektů se váže přímo k zápasům v sezóně. Jiné, jako třeba letní hokejová škola, která funguje už od roku 2007, či nový projekt Spartianská pětka pro dobrou věc, jsou pořádány v letním období. Kontinuálně funguje například nadační fond HC Sparta Praha nebo podpora dalších charitativních aktivit. Na startu nové sezony se spartianští hokejisté připomněli rovněž svoje pouto se sledge hokejisty, kteří se po letech vracejí do Prahy a budou působit ve Strašnicích v hale Škoda Ice Rink. A bylo u toho stejně jako u ostatních spartianských akcí i dost prostoru pro dobrou náladu. Pojďme se vrhnout do světa sociálních sítí. Kometa je rodina a tento přístup nese své ovoce. Faninka věnovala klubu ručně vyrobenou skleněnou svítící desku s mistrovskými motivy. Tým v čele s Liborem Zábranským se s dárkem pochlubil na sociálních sítích. Litvínov prožívá perfektní vstup do sezóny a krásně to demonstrovala uvolněná nálada před nedělním derby s Chomutovem. Paparazzi pořídili fotografii, podle níž se měl generální ředitel Jiří Šlégr sejít s Růžičkou. To by ale nebyli chemici, aby si konspiraci trochu nepřibarvili. A u Vervy ještě zůstaneme. V sobotu 22. září oslavila 67. narozeniny legenda klubu, pan Miroslav Rykl. Čigy je někdejším dlouholetým hráčem Litvínova. Stal se jeho prvním reprezentantem na mistrovství světa do 18 let. A je také nejdéle sloužícím vedoucím týmu v nejvyšší soutěži. Gratulujeme! Oproti Litvínovu měl špatný start do sezóny Liberec. V úvodních dvou duelech nevstřelili Severočeši ani jeden gól. Vše se zlomilo až v utkání s Chomutovem. Bílí tygři poprvé skórovali a vyhráli. Michal Bulíř se do sítě soupeře navíc trefil hned dvakrát. Aby však byly zápasy úspěšné, je potřeba se před nimi řádně posilnit. Byla je titulárním partnerem Sparty už třetím rokem, ale letos poprvé začala dodávat A-týmu snídaně až do kabin. V blízké době se na tento servis mohou těšit i mládežnické týmy. Spartané tedy rozhodně hladem netrpí, ale hlad po gólech ten zůstává. Když jsme u motivace a hecování, tak jedno krásné povzbuzování předvedli hokejisté z hlavního města z Plzní před vzájemným utkáním. Spartané na pozvánku k pátečnímu utkání vtipně zareagovali gifem Laurela a Hardyho, kteří si vykasávají rukávy.
Indiáni kontrovali postavou z Avengers, Thorem připraveným k boji. A zabrusleme také trochu mimo zápasy. Do Třince zavítal projekt Českého svazu ledního hokeje Pojď hrát hokej. Zúčastnil se jej také Krištof Adamský s podporou otce. Jaký otec, takový syn. Vidíte tu podobu? Plzeňský golman Dmitrij Milčakov si rád vyrazí mimo mantinely. Třeba, aby se svou rodinou fandil fotbalové Viktorce. Výročí 100 let od založení Československa si připomenou studenti a hokejisté v Brně. Město bude ve čtvrtek 27. září hostit československý univerzitní souboj. Vyprodaný olomoucký stadion hostil první moravské derby aktuální sezóny. Kohouti přivítali úřadujícího šampiona z Brna a na vědomí dali, že mezi tuzemskou elitou nechybí již pátým rokem. Nakonec byli ale šťastnější příznivci Komety. Brňané vyhráli bitvu o Moravu výsledkem 2-1 po nájezdech. Devatenáct vstřelených branek, plný počet bodů a první místo extraligové tabulky. Taková je bilance Chemiků po 4 odehraných kolech. Nečekali jste to? To asi nikdo. Litvínov jako jediný tým zatím obral všechny své soupeře o všechny 3 body. A právě mu tak patří první místo extraligové tabulky. Nervy na úzdě neudržel v nedělním zápase Vítkovic s plzeňskými Indiány americký obránce Connor Allen. Provinil se hrubostí a sudí ho vyloučil na 2 minuty. Stresné ale pořvával Allen na arbitra tak vehementně, že vyfasoval ještě osobní trest do konce utkání. S tím ale americký obránce nesouhlasil a dal to patřičně najevo. Cestou do sprchy, kam ho sudí poslal se schladit, zboural snad úplně vše, co mu stálo v cestě. A v zápase Vítkovic s Plzní ještě zůstaneme. Svěřenci Jakuba Petra poprvé v této sezóně nastoupili v červené sadě dresu s rytířem Vítkem na prsou. Jde o trikoty inspirované klubovou historií z důvodu oslav 90. narozenin vítkovického hokeje. Ani výjimečné a originální dresy však nedokázaly odvrátit porážku 1-2 v prodloužení. Slavnostní moment zahájil páteční duel Pardubic s Litvínovem. Zkušení čárový rozhodčí Stanislav Barvíř a Petr Bliml ukončili svoji bohatou a hlavně úspěšnou rozhodcovskou kariéru. Oba sudí odpískali dohromady takřka 2000 utkání v nejvyšší české soutěži. Nechyběli na mistrovství světa a získali řadu osobních ocenění za rozhodcovskou práci. Potlesk pro jejich úctihodnou kariéru a přejeme hodně štěstí v další. Litvínovský Jan Mišák si v pátek připsal první přesnou trefu v české extralize a stal se tak druhým nejmladším střelcem v historii nejvyšší hokejové soutěže ve věku 16 let a 89 dnů. Rekordmanem zůstává Rostislav Oleš, který poprvé skoroval v nejvyšší soutěži v roce 2001 ve věku 16 let a 11 dnů. Pro zajímavost, Mišák v té době ještě ani nebyl na světě. Po 4 odehraných kolech vévodí Tipsport extralize překvapivý lídr z Litvínova, který je jediným týmem bez ztráty bodu. Na konci tabulky pro změnu zatím bez jediné bodové radosti se krčí mužstvo Vladimíra Růžičky z Chomutova. A na co se můžete z O2 TV Sport těšit tento týden? V pátek výjimečně už ve 14 hodin a 45 minut vám nabídneme střetnutí Mladé Boleslavy se Spartou. V sobotu ve stejném čase utkání pardubického Dynama s Kometou Brno. No a příští pondělí večer další díl magazínu Ice Time. Zatím naslyšenou. Stojí mi to tady 3 dny, doufám, že to nastartuje.